Já bych si dovolil jenom rozšířit malinkou tu téma, které tady teď zaznělo, to jste z toho zmínil, to je ten společný nákup. Já myslím, že ti, kteří pracovali v komunální sféře, tedy na obcích nebo na městech, tak s tím mají v posledních letech bohaté zkušenosti. Nám města většinou organizovala si nějaká svá výběrová řízení, nakupovala společně komodity, zejména to byla elektřina nebo plyn. Pak zjistili, že se vyplatí zkrátka i do větších celků, že přece jenom i to množství toho odebraného té komodity má jakýsi vliv na cenu. A my jsme se vlastně dohodli tak, aby jsme do toho mohli vstoupit trošku nebo dělat takový nějaký společný svazek kraj a municipality, tak se k tomu udělalo několik už kroků. První krok, který jsme udělali na radě Jihomoravského kraje, bylo to, že jsme vlastně dali úkol naší organizaci CEJSA, aby prověřila možnosti, jak vytvořit tento systém společného nákupu, zejména v komoditách elektřiny a plynu, a zkrátili jsme období nákupu elektřiny a plynu vlastně ze 2 let původně plánovaných na rok. Tak, aby od toho příští roku ta města nebo region, mikroregiony mohly do toho systému, pokud to bude jenom trošku technicky možná, věřím, že ano, by se do toho mohli zapojit. My si od toho slibujeme zejména to, že tím, že kraj se snižují příjmy z výnosů zdaní, tak je to další forma výpomoci městům a obcím, protože při tom společném postupu a při té větší vyjednávací síle zkrátka dokážeme určitě jak kraj a jeho příspěvkové organizace, tak i města dosáhnout na podstatně lepší podmínky. Ono, jestli se jedná o snížení výdajů nebo zvýšení příjmů, stále jsou to prostředky, se kterými ta města nebo obce hospodaří. Takže tady bych určitě uvítal, kdyby ať už město Pluřim či mikroregion i v rámci masky, kde vy působíte určitě jako lídři, jste nad tímto velmi vážně uvažovali a samozřejmě budeme se snažit, tak jak pan Jan tady říkal, ten první podklad, jeden z těch podkladů je i ta dotace Mendelově univerzitě na vytvoření podkladů. Je to projekt, který je velmi zajímavý a téměř bych ho přirovnal k takovému systému, co kraj se snaží vytvářet systematicky i v rámci třeba rodinné politiky, kterou mám na starosti, to je slovová záležitost ohledně rodinných pasů, seniorpasů. Tak toto je oblast, kterou si myslíme, že je důležité nějakým způsobem atakovat, oslovit, protože vidíme, že tam je možné těch úspor dosáhnout. Jednoduše, dámy a pánové, doba je taková, že se šetří. Šetří se na všech frontách, šetří se provozní náklady. My nechceme dělat škrty na lidech, ale na provozu. A to potom znamená, že logicky centrální nákupy komodit jsou jednou z významných cest. Krajský rozpočet samozřejmě bude mít nižší výdaje u svých organizací a my chceme nabídnout tuto možnost i obcím a městům. Máme jich 673 na Jižní Moravě. Já teď nebudu stanovovat žádné závazky, kolik desítek procent obcí se má přihlásit, ale každá další přihlášená obec bude znamenat, že budeme poptávat větší množství elektřiny, větší množství plynu jako těch klíčových komodit. Máme reálnou šanci dosáhnout výhodnější ceny pro všechny. Vážené dámy, vážení pánové, velice krátce, protože spousta věcí již zde padla, ale chtěl bych skutečně upozornit na ten materiál regionálně významné uzlí IDS Jihomoravského kraje, to aktualizace ke 3. měsíci tohoto roku. Protože samozřejmě jsme měli odsouhlasený regionálně významné uzly, ale podařilo se z ropové peníze ještě nám tam zbývají a pokud vím, tak výběrová řízení na již akce, které jsou k realizaci, se pohybují kolem 60% odhadní ceny nebo předpokládané hodnoty akce, tudíž šetříme peníze, takže jsme byli nuceni aktualizovat tady tyto priority a jenom pro zajímavost jsou tam zařazeny průměrně celý Jihomoravský kraj, je to Blansko, autobusové nádraží, Šlapanice, Rýglova, Tišnov, železniční stanice, Vyškov, železniční stanice, Miroslav, železniční stanice, Bílovice nad Svitavou, železniční stanice,
Brno Starý Liskovec, též železniční stanice a Letovice železniční stanice. V letošním roce by mělo být k realizaci některé akce, pokud se jedná o termináli, a vlastně, jak již zde padlo, je připraveno souhlasem a vlastně už se bude vyhlašovat výběrové řízení, jak nám tady řekl pan starosta Kuřim železniční stanice. A jinak jsou to ještě akce Břeclav železniční stanice, Klobouky náměstí, Lesná penzion, Pohořelice náměstí, Vranovice železniční stanice, Rovnice náměstí, Lelekovice železniční stanice, Česká, Slavkov u Brna železniční stanice. Tyto akce jsou letos již v realizaci. Ty, co jsem četl předtím, tak jsme vlastně doplnili, bych řekl, priority, aby jsme měli skutečně z čeho vybírat, že ty peníze opravdu tam jsou a musíme je bezpodmínečně vyčerpat do konce letošního roku. Jenom, když už mám dozvol, tak bych se chtěl zmínit o historii trošku tady těchto regionálních významných vozů a terminálů. V roce 2004 se zahájilo vlastně integrace Jihomoravského kraje v dopravě, tak samozřejmě integrace postupovala milovými kroky. Ale problém nastal, že přestupní uzly, zastávky, vlastně trošičku tak ten Jihomoravský kraj jakoby trošičku zaspal a snaží se to, bych řekl, nyní dohánět a dohnal to, protože jenom za tu dobu po dnešní den bylo 46 akcí zrealizovaných, z toho bylo 28 ze SROPů a 18 z ROPů. Pokud se jedná o ROPy, tak většinu akcí si dělali města a obce. Pokud se jedná o SROPy, tak SROPy kompletně dělal Jihomoravský kraj, potažmo SUS Jihomoravského kraje, naše příspěvková organizace. Pokud se jedná ještě, jak tady padlo, R43, Jihomoravský kraj jednoznačně podporuje tuto stavbu. I když samozřejmě je to věc státu a já osobně říkám jednu věc, ať se zahájí tato stavba ve Svitavách a pokračuje se, jak se říká, do Brna přes Jihomoravský kraj, že pokud bychom se měli zatrhnout ve výstavbě v území Brno a okolí Brna, tak to bude problém. Tato dálnice, tehdy ještě D43, byla vyprojektována v roce 1938. Je to hrozná ostuda, že vlastně dneska máme rok 2013 a realizace není v nedohlednu. No já doufám, že bude stoletá výročí toho plánu československé vlády to postavit. Nebudeme vzpomínat pouze u konferenčního stolu, ale pokud možná projedeme se už po funkční silnici A43. Pevně v to věřím a doufám také, že i finanční prostředky z operačního programu doprava v plánovacím období z Evropské unie bude moci být využita i na tuto komunikaci. Dámy a pánové, s ohledem na čas prosím vaše otázky, a to tak, pane Klemente, že tři, poté budeme muset vybírat. Thank you.